Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a dovolte mi, abych vám představil technické detaily a podrobnosti historického domu se zahradou kousek od centra Řevnic. První zmínky o domě sahají do 30. let 20. století. Některé detaily ale naznačují, že by mohl být ještě starší. Celému interiéru vládne příjemná atmosféra a prostor. Po rekonstrukci nabídne skvělé rodinné bydlení s dvougeneračním potenciálem. V horním patře jsou zachovaná původní okna, dveře i podlahy. Topí se plynovým kotlem, teplo se rozvádí ústředním topením. Podlaha je v pokojích prkená, v kuchyni betonová a nahoře v chodbě se zachovaly původní dlažby. Střechu tvoří původní tašky. Elektroinstalace je určena ke kompletní rekonstrukci. Dům je částečně podsklepený. Na zahradě najdete i původní dílnu s garáží, ve které dnes ale parkuje ořešák. Hned vedle je skruž chránící studnu s pitnou vodou. Dům je napojený na kanalizaci a na veřejný vodovod. Děkuji vám, že jste se mnou objevili podrobnosti a technické detaily tohoto domu v Řevnicích. Pokud se vám líbí, kontaktujte mě pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás, Jan Hejrovský a Nový život v Řevnicích.cz.